Well, thank you very much for the invitation. Děkuji moc za pozvání. Thank you for coming. Děkuji, že jste přišli. I have some slides that are prepared. Mám pár slajdů, které mám připraveny. Some of them I didn't make. There are slides produced by another organization. Některé z nich jsem nevytvořil sám, ale jsou slajdy vytvořené jinou organizací. But I asked if I could use them because they give a very good, very clear introduction to trauma and trauma-informed care. Ale zeptal jsem se, zda je mohu použít, protože skýtají báječný úvod do tohoto tématu. Mm-hmm. But I'm invited here to describe principally a slightly different way of looking at what is happening and understanding the work that we're all doing. Ale byl jsem pozván, aby jsem nabídl trošku jiný způsob náhledu na tu práci, kterou zde všichni děláme. Mm-hmm. And this was a separate development of these ideas at around the same time. A to byl vlastně separátní nebo zvláštní vývoj událostí, který se děl zhruba ve stejnou dobu. Okay. So I'll explain how that separate development happened and what advantage there is, perhaps. Teď vysvětlím, jak ten paralelní vývoj se udál a jaké jsou výhody. But the point I want to make right at the start is that you will have to think about what these things mean to you. Two different versions to describe the situation, the work. You will have to think about how you can use these ideas. Ale hned na začátek bych chtěl podotknout, že budete muset uvažovat nad tématem sami a snažit se vlastně porovnat tyto dva způsoby náhledu. Mm-hmm. And I think that's a point I will make again and again. A tohle to budu znovu a znovu připomínat. So we've structured today so that it begins with me giving you some information. Dneska jsme začali tím, že dnešní program bude takový, že vám dám jisté informace na začátku. And there can be some time for you to ask me questions, to clarify, to challenge even. A pak bude čas pro vás, abyste se mě ptali, případně vysvětlili nebo problematizovali to, co jsem zde říkal. And please do. A prosím, opravdu to dělejte. And then the afternoon is all about how you can use these ideas. A potom odpoledne se budeme věnovat tomu, jakým způsobem vy můžete tyto nápady využít. So I'm describing two similar developments. Jo, pardon, a já jsem myslel, že mám... Jo, tak jo. Yeah. So I'm describing two new and similar developments, but here in the Czech Republic there will be new developments entirely of your own. Takže já zde popisuji dvě paralelní linie vývoje, ale u vás v České republice se může vývoj ubírat jiným směrem. And what's interesting for me is not what I can tell you about, but what you can do. And I want to hear how these ideas work for you and how you develop them. Co je pro mě zajímavé, není tolik, abych já vám tady něco povídal, ale zajímá mě to, jakým způsobem vy tyto metody můžete využít pro vlastní práci. So far, so good? Zatím si rozumíme? And is my volume okay? Can everybody at the back hear me okay? Slyšíte mě všichni i vzadu? Yep. Klidně řekněte, že ne. Jo, tak aha, tak určitě. Tak já si to vezmu k sobě teda. Jo, a teď se slyšíme. Tak jo, tak já budu takhle. That's true, it's you they need to hear. You need to hear me. I guess so. Yeah, I guess so. Good. Yeah. I hate these microphones and this technology. I find it really awkward and it distracts me. Já mikrofony nesnáším. So he has all this problem and I'm free. Takže je to na něm. A já mám svobodu. Okay, so let's go straight now into the first group of slides. It will be obvious where one begins and one stops. Pojďme se teď podívat na první skupinu slajdů. Bude zjevné, kde jeden začíná a druhý končí. And so for those who were at the conference yesterday,
this is repeating what you've already seen. Pro ty z vás, kteří byli na včerejší konferenci, tak se budu opakovat. But hopefully I'll have a little bit more time. Ale snad budu mít trochu více času. I will cover some of the areas that the psychology professor covered. Budu se věnovat trošku oborům nebo tématům, ke kterým se vyjadřoval profesor psychologie. And perhaps in a slightly different way from the way that he would do it. A možná se k tomu vyjádřím trošku jinak, než se k tomu vyjadřoval on. My own background, I was a social worker. Já sám jsem byl sociálním pracovníkem. And a social worker working in mental health. A pracoval jsem v psychologii a mentálním zdraví. Duševním zdraví, ano. So I have worked with psychiatrists, with psychologists and so on for most of my career. Takže jsem pracoval s psychiatry i psychologi pro většinu své kariéry. And we understand each other. We have differences and we have common ground. A rozumíme si. V něčem se lišíme, ale v něčem se shodujeme. So if some of my thinking is a little radical, perhaps, we'll see how useful it is to discuss that with you. Takže pokud jsou některé mé názory trošku třeba i radikální, tak uvidíme, jak to s vámi sedne. Don't let me get too radical, do you? Nenechte mě, abych byl příliš radikální. Because this has to focus on what's useful to you and not the arguments that I have with my colleagues. Musíme se zaměřit na to, co je pro vás důležité a ne na neschody s mými kolegy. Oh, actually, to make this even more personal, let me explain that my first wife was a psychologist. So these arguments are pretty... Aby jsem to ještě umocnil, tento osobní prožitek, tak nechte mi podotknout, že moje žena byla psycholožkou. Okay, so enough of the introductions. Let's go to the slides. Pojďme na to. A brief introduction to trauma-informed care. Krátký úvod do práce s traumatem v pečovatelských službách. So this was produced by Tasmin Maitland. Toto bylo vytvořeno Tasminem Maitlandem, who is the manager of the Innovation and Good Practice team. Který je manažerem Innovation and Good Practice team. So they encourage innovation and they promote good practice. Takže podporují inovaci a správné konání good practice. For the organization Homeless Link. Pro organizaci Homeless Link. And link means connecting. A link znamená vazba. So their ambition is to connect all the different sectors working in homelessness and working with homelessness issues. Jejich cílem je propojit všechny sektory, které pracují v oboru bezdomovectví a s bezdomovci. So from policy to research to frontline practice. Od legislativy po výzkum, po práci. And also from local government to NGOs. A od místních vlád k neziskovým organizacím. Yeah. So they are very comprehensive. But only in England. Scotland has a different system. Takže mají velkou šíři záběru, ale pouze v Anglii. Skotsko má jiný systém. So this training, when it is delivered, is often to groups of maybe 50, maybe 100, usually frontline workers who are wanting to hear something about these ideas and this new way of thinking. Toto školení je většinou nabízeno sociálním pracovníkům 50 i 100, kteří mají zájem o toto téma. So it is an introduction, but a very broad introduction. Je to úvod a velmi široký úvod. Okay. One small correction, unless Vid's translation was slightly changed. The papers I have here, very few people will have seen all of this. A small number will have seen a few little excerpts. But this is really for researchers and policy people and so on. Ty eseje, které mám tady, vidělo jenom pár lidí. Je to hlavně pro vědce a výzkumníky. And so I've selected from some of these research and policy papers
some bits which I think are particularly useful. Takže já jsem vybral části z těchto esejí, ty, které považuji za nejužitečnější. So I've curated, I've edited a little bit. Tím způsobem jsem to kurátoroval či editoval. So let me go through. So this is so you understand where these slides come from and where they're used, I hope. Takže rozumíte tomu, odkud tyto slajdy pochází a kde byly užívány. So it begins the first question, what is trauma? Začínáme otázkou, co je trauma. So what do we mean? I'll read this out. Přečtu to. Because that way you can get it into check. Trauma results from an event. Trauma vychází z události, Series of events, série událostí, or a set of circumstances, nebo sadou podmínek, experienced by an individual, které jsou jednotlivcem zakušeny as physically or emotionally harmful or threatening. Jako fyzicky či emocionálně škodlivé nebo nebezpečné. So an event or a series event or a circumstance, not even a particular event, but experienced as harmful or threatening. Takže musí být chápány jako škodlivé či nebezpečné. So even to be in fear, not necessarily to be physically wounded. Takže stačí se jenom bát a ne být nutně zraněn. And trauma results when these events or these circumstances have lasting adverse effects. A o traumatu mluvíme, pokud tyto podmínky nebo události mají dlouhodobé neblahé následky. Lasting adverse effects on the individual's functioning, physical, social and emotional well-being, all of those aspects. Neblahé následky na jednotlivcovo fyzické, společenské, emocionální či spirituální blaho. So you notice here, trauma as we use it here is defined not by the original event, but by... Zde definujeme, není definováno konkrétní událostí. It is the effects that define trauma. Jde o efekt, který definuje trauma. A slightly different way to say this, trauma is the result of an experience jinak řečeno, trauma je výsledkem which leaves someone feeling unsafe and helpless. Která někoho zanechává s pocity nebezpečí či bezmoci. When their normal ability to cope když jejich normální schopnost se vyrovnat was completely overwhelmed. Byla naprosto přesycena. So we can have many traumas in our lives and we cope. V našich životech můžeme mít mnoho traumat, ale vyrovnáme se s nimi. Sorry, I said that wrong. We can have many events in our life that could be traumatic, but it's when they completely overwhelm our ability to cope, then you have the loss of control, the helplessness. Řekl jsem to špatně. V našich životech máme mnoho událostí, které by mohly být traumatické, ale se kterými se dovedeme vyrovnat. And so when you have a set of circumstances, not just an event, but a whole lifestyle almost, ale celý životní styl třeba, that is full of these kinds of incidents, který je plný tohoto typu událostí, then the individual is perpetually overwhelmed. Tak je jednotlivec stále přesycen. But of course only to a degree. Ale samozřejmě jenom do jisté míry. And some people can feel overwhelmed in one situation and able to cope in another. Jistí lidé se mohou cítit v jedné situaci přesycení, zatímco jiní se s ní dovedou vyrovnat. So we are not talking black and white differences, we are talking a range. Nebavíme se zde o černobílých rozdílech, ale o celém spektru. So, for example, the responses depend on the individual, not on the event. Takže například odpovědi nebo reakce závisí na jednotlivci a ne na dané události. And when we attempt to study this in more detail to see what are the
the crucial elements, A když se tento fakt snažíme studovat a zjistit o tom víc, we find, for example, that the extent, the likelihood, the degree of trauma nacházíme například, že rozsah, pravděpodobnost nebo míra traumatu can be different, typically will be different, se může a většinou opravdu to tomu tak je, lišit, if the event is a natural event. když je daná událost přirozená. An event like a hurricane or a flood Například hurikán nebo záplava. is a natural event. We don't feel personally attacked. Tomu se dá říct přirozená událost, necítíme se osobně osočení. And the extent, the nature of trauma is different there. A povaha toho traumatu se tam také liší v těchto událostech. There are other events which are man-made, Existují jiné události, které jsou však zaviněny člověkem. note the word man there as well. So a war, for example, Například válka. is a man-made event. Jde o událost způsobenou člověkem. But the damage, the hurt, the threat that is inflicted Avšak to neštěstí, které je způsobeno, is not personal. není osobní. You happen to be there. Zrovna tam prostě jste. The bomb landed on your house, not the house next door. Bomba spadla na váš dům a ne na sousedův. And so the meaning to the individual is different. Takže význam pro daného jednotlivce se tam liší. Interpersonal violence Zatímco mezilidské násilí has a different impact. má jiné následky. Of course, it's intended to. Samozřejmě, That's the point. to je celým jeho cílem. Well, not always. Sometimes it's unconscious. Sometimes it's not deliberate. Ne vždycky. Občas to je nevědomé a není to cílené. And as we'll see later, there is strong evidence that neglect can be as damaging as physical threat. A jak uvidíme později, tak zanedbání může být stejně tak škodlivé jako jiné typy událostí. So we're still trying to learn more about these differences and what makes that difference for each individual. Takže se o tom stále snažíme zjistit víc a víc a o tom, co způsobuje různé efekty u různých jednotlivců. But you can see straight away that interpersonal traumatic events, Ale vidíme hned, že mezilidské traumatické události they will dig into the self-respect, the soul, perhaps, of jsou the mnohem individual. škodlivější pro lidský seberespekt či duši. And also they will isolate the individual from others. A také dovedou daného jednotlivce izolovat od druhých. In a hurricane or a storm or a war, you are together, you're in it together. Když se bavíme o hurikánu nebo o válce, tak jste v tom všichni spolu. And there's support and strength in coming through together. A existuje podpora a síla v tom, že danou situaci sdílíte. And it's much harder for a person who is the victim of interpersonal violence to find that strength from a group. A je mnohem těžší pro člověka, který je vystaven mezilidskému typu násilí, aby tuto sílu našel skrze skupinu. It's not impossible, Není to nemožné, and if you can manage it, it's valuable. a pokud to zvládnete, tak je to velmi hodnotné. So that has an implication for the kind of work we do and what we try and do, the resources we might want. A to má přímé důsledky pro práci, kterou tady dnes děláme. Okay. So, already from the science we can start to see the meaning for our workers and for our work. Takže hned z této vědy nebo vědeckých poznatků vidíme jistý smysl pro lidi, kteří dělají naší práci. Mm-hmm. Let's also look at some other things. Pojďme se kouknout na něco dalšího. The response can be affected by age. Odpověď nebo reakce může být závislá na věku. Mm-hmm. Somebody who is already a grown an adult, někdo, kdo už je dospělý, has a lot of life experience, má mnoho životních zkušeností, good and bad,
dobrých i špatných, has maybe faced other challenges in life and knows that they can face challenges. možná překonal jiné výzvy a zjistil o sobě, že dané výzvy dovede překonat. A child at the age of 3 or 5 Zatímco tříleté nebo pětileté dítě does not have that history to support them. nemá tuto zkušenost. They are more vulnerable Jsou zranitelnější, because they are less formed as personalities. protože jejich osobnost je méně robustní. So early trauma, or trauma that begins early, has a deeper, wider effect. Takže trauma, které člověka stihne v útlém věku, má hlubší nebo širší efekt. Yeah. Makes complete sense, yes? To dává přece smysl, že? Another thing that makes a big difference is the length, the period of the trauma. Další věc, která má dopad na trauma, je délka jeho zažívání. A trauma for a short period, Trauma, které trvá krátce, it's possible to recover soon after. je možné překonat poměrně rychle. In a war, somebody, například there may be one event, one dreadful event, může být třeba jedna hrozivá událost, but it's one event, ale jde pouze o jednu událost. and it's soon past. A rychle skončí. It stays in the memory, V paměti samozřejmě zůstane and it can burn deep into the memory, a může se hluboce zakořenit v paměti. and so it's past, but it can come back. Takže ačkoliv už je daná událost zažehnána, tak se může vrátit. But it comes back as memory. A vrací se jako vzpomínka. So a major trauma in that kind of situation, the profile of the adverse effect of trauma we call post-traumatic stress disorder. Takže profil takového traumatu můžeme nazvat posttraumatický stresový syndrom. Stresová porucha. That's very different from a trauma that goes on for months and years. A takový typ traumatu se velmi liší od traumatu, které se může táhnout měsíce či roky. And typically in families, A většinou v rodinách the dysfunctional family, je nefunkční rodina the aggression, the tension, se the svou neglect, agresí a zanedbáním goes on for years. může trvat i roky. And so the impact of the trauma is broader and wider through that child's experience of life. Takže následky toho traumatu jsou širší a hlubší, protože dítě je delší dobu zakoušelo. And the lessons they will learn to cope with this A lekce, které se skrz to naučí jako vyrovnávací mechanismy, they're different lessons, jsou jiné lekce and they are learnt from a position of weakness, a jsou naučené z pozice slabosti, of danger, of vulnerability. nebezpečí. So, as we've said, alone or in a group, as I was describing this in a war situation, that also makes for a different response. Jak jsem říkal, být sám nebo ve skupině, to, co jsem říkal o válečné situaci, může mít efekt na důsledky. There are also important differences Existují důležité rozdíly in how an individual may want or may be willing to return to the trauma in their lives. Existují důležité rozdíly v tom, jak se jednotlivec rozhodne s traumatem vyrovnat a jak se k němu vrátit. Some will carry this with them all the time, and to talk about it with somebody is so liberating. Někteří z nich si ho s sebou nosí celý život a pobavit se s někým o něm může být velmi osvobozující. For some, it is so horrible, so terrible, they don't want to think about it. Pro některé lidi je to naopak tak strašlivé, že o tom nechtějí uvažovat. And for some, it's buried so deep, they can't even think about it. A pro jisté lidi je to tak hluboce skryto, že o tom ani mluvit, ani myslet, že nemohou. So the way to address, to support, to help somebody with trauma, Takže způsobem, jak pomoci někomu s traumatem, the route and the kind of help that you can offer
jak pomoci se samotným kořenem traumatu a pomoc, kterou jim dovedete nabídnout, it must vary. Musí se přirozeně lišit. But you must respect those differences. Avšak tyto rozdíly musíte vždy respektovat. Because it's all about no longer feeling helpless. Protože všechno je o tom, aby se daný člověk již necítil bezmocný. It's all about regaining some areas of control over your life and your future. Je to o znovu nabití pocitu kontroly nad jistými částmi vlastního života. So the care services must find and work with whatever way works for this individual. Takže pečovatelské služby musí pracovat takovou metodou, která nejlépe sedí danému jednotlivci. It may be a group. Může to být skrze skupinu. But it may not be a group that is like a therapy group. Ale možná nepůjde o skupinu jako terapeutickou skupinu. It may be a group that's like an activity group. Může to být třeba skupina, která dělá společné aktivity. Where what you have in common is that you are all focused on where you want to be, not where you were. Kde to, co máte společné, nebo to, co sdílíte, je o tom, kde chcete být, ne o tom, co jste prožili. So the work, the possibilities may not be verbal. Takže práce, nebo ta potencialita nemusí být ani verbální. They may be in the activities we can do together. Může spočívat v aktivitách, které spolu konáte. And this is why for many, in many situations, finding work, paid work, A proto pro mnoho lidí v těchto situacích je nalezení placené práce, or voluntary work, nebo i dobrovolné práce, can be for some the first step velmi prospěšné a může být prvním krokem k, and maybe years later, a možná po letech, as this person is feeling they have some self-respect back, až se tento člověk bude cítit, že má jistou míru seberespektu. maybe only long years later, they can start to think Mohou začít uvažovat about where their problems began. o tom, kde jejich problémy vlastně začaly. Okay, the word resilience, I think we've explained, haven't we? This is the ability to cope. Slovo odolnost jsme, myslím, že vysvětlili. Schopnost vyrovnat se. So, we've talked about individual trauma, a post-traumatic stress disorder, and we've talked about the extent of long trauma and earlier trauma. Bavili jsme se o traumatu jednotlivce, o posttraumatickém stresovém syndromu a o dlouhodobých traumatech. So a very useful phrase Takže velmi užitečná frázička and a very useful way to understand all these things together a velmi užitečný způsob chápání všech těchto témat společně is to talk of complex trauma. je mluvit o komplexním traumatu. We have another word sometimes we use, Používáme i jiné slovo, which is compound trauma. což je složené trauma. So this compound is like a layer cake. Trauma on trauma on trauma on trauma. Je to jako dort, který vrstvíme na sebe. Trauma na trauma na trauma. Yeah. If you look at life history, I find compound trauma, again, a very useful idea. Když se koukneme na dějiny života na Zemi, tak pro mě je metafora složeného traumatu velmi užitečná. And if you have, say, a child who's been traumatized in childhood, A řekněme, že máme dítě, které bylo traumatizované ve svém dětství, the way they will react to events způsob, jakým bude reagovat na události, will make them at risk, very vulnerable to further problems. je v dalším jejich životě bude činit velmi zranitelným a otevřeným dalším problémům. Yeah. So there might be challenges, there might be provocations, there might be fear and avoidance. Takže můžou přijít další provokace a další výzvy. And these add layer on layer on layer on layer later in life. A ty jim přináší další vrstvy traumatu v jejich životě. So it's hard sometimes to work out which is the problem. Takže občas velmi těžké vlastně přijít na to, kde tkví samotný problém. And in addition, how deep can you go? A navíc je třeba se zeptat, jak hluboko chceme jít. If someone is using drugs or alcohol,
Pokud někdo užívá drogy či alkohol, then in the immediate present and tomorrow there will be a further range of chaotic experiences. tak v rámci současnosti hned zítra dojde k dalším traumatickým událostem. So sometimes you must contain the chaos now. Takže občas je potřeba s tímto chaosem se vyrovnat v tady a teď. And the chaos from 20 years ago comes later. A chaos, který se případně udál před 20 lety, ten se řeší až následně. So let's look at complex trauma. Pojďme se tedy kouknout na složené trauma. These more complex and compounded traumas usually begin with the interpersonal trauma. Komplexní trauma většinou začíná mezilidském traumatu. I say usually because if you have somebody who has post-traumatic stress disorder after one incident, Říkám většinou, protože samozřejmě pokud máte někoho, který trpí posttraumatickým stresovým syndromem, the way they respond and the way other people respond tak způsob, jakým oni odpovídají a interakují s dalšími lidmi, it can be helpful or it can be unhelpful. může být stejně tak pozitivní nebo nápomocný jako škodlivý. Can make them vulnerable to new traumas. Může naopak otevřít novým traumatům. And so they will sometimes end up with a more complex trauma. A tak občas skončí s komplexním traumatem. But if we take the interpersonal trauma, often in childhood, the typical feeling that comes with it is being trapped. Pokud však vezmeme mezilidské trauma, které se většinou odehraje v dětství, tak standardním pocit, který dané dítě zažívá, je pocit bytí v pasti. So you can see why complex trauma, the profile of complex trauma tends then to be more severe. Profil komplexního traumatu v tomto ohledu má tendenci být silnější, more persistent, dlouhodobější and has a more extreme impact. a má často mnohem extrémnější následky. Actually, I'm not quite sure I agree there. Avšak s tímto možná úplně tak nesouhlasím. Post-traumatic stress disorder after one incident can be very extreme. Posttraumatický stresový syndrom i po jedné traumatické události může být velmi, velmi silný. So if by extreme we mean severe and persistent, then okay. Takže pokud si pod extrémním představujeme silný a dlouhotrvající, tak pak teda ano. So I've talked about compound trauma. Another way to describe this is cumulative effects. Takže jsem mluvil o složeném traumatu či komplexním traumatu. Jiným způsobem, jak se toto trauma dá nazvat, je kumulativní trauma. But for that individual in the here and now, pro daného člověka v tady a teď, the characteristic emotions are going to be shame, jsou charakteristické pocity studu, difficulties with trusting people, problémy s důvěrou, particularly difficulties with trusting professionals too. Hlavně problémy s důvěrou v profesionály. Low self-esteem, nízké sebevědomí, issues of identity, problémy s identitou, problems in the relationships they have with others, difficult regulating emotions is a word of the psychologists use to describe. Is it obvious what problém that means? s regulací, zvládáním emocí. Yeah. If I know that I'm feeling angry and I'm about to get angry, I can recognize that and calm myself down. Pokud vím, že mě jímá vztek a vidím to, tak se můžu přimět se uklidnit. Yeah. That's me regulating my emotions. To je regulace z mé strany. Yeah. If yesterday I was feeling quite nervous about the presentation. Včera jsem byl poměrně nervózní ze své prezentace. I've done this kind of thing before, so I know what I do is tell other people I'm feeling nervous. Už jsem tohle mnohokrát dělal, takže vím, že nejlepší reakce na to je říct dalším lidem, že jsem nervózní. And if I'm feeling really brave and willing to be vulnerable, I tell the whole conference I'm feeling nervous. A pokud se cítím opravdu
statečný, tak řeknu Because that way you're on my side. That way we're working together. Protože najednou pracujeme společně. So I have learned to regulate my emotions. Takže I jsem se have naučil sufficient zvládat strength, and it helps me get over shame and distrust and so on. A pomáhá mi to vyrovnat se s pocity nedůvěry. But those who've been severely and long-term traumatized, Avšak ti, kteří zažívali dlouhodobé traumata, have greater difficulty mají větší problémy in regulating s tímto managing. zvládáním emocí. Okay. And this is often expressed in terms of physical health. A to se často zrcadlí v fyzickém zdraví. I'm tense. My body is functioning and not digesting. Když jsem celou dobu nervózní, tak moje tělo nefunguje tak dobře. And so, A tak dále. Máme problémy s videem? Ne. Shall I just carry on? Takže jdeme dál. Yeah. So, if regulating emotions can be problematic, Pokud can be zvládání hard, emocí může být problematické, one kind of coping strategy jeden způsob vyrovnání to je cope with all these emotions is alcohol and drugs. alkohol i drogy. Other ways are things like self-harm. Jiné způsoby jsou například sebepoškozování. People who self-harm will often say, it gave me some sense of control. Lidé, kteří se sebe poškozují, tak často říkají, že jim to dává pocit kontroly. Yeah. It was pain, but it was my pain. Bolelo mě to, ale byla to má bolest. Yeah. I won't mention overeating and undereating. It's just Nebudu too mluvit sensitive. o přejídání či problémy s příjmem potravy. Very, very widespread in our society. Je to velmi rozšířené v naší společnosti. Now, I've presented this in terms of intelligible human understanding, human empathy. There's actually a great deal of very solid science in the sense of neuroscience. Na toto téma existuje velký objem vědeckých prací. Bavíme se zde o neurovědě. We can observe now Dnes již můžeme pozorovat changes in the brain, změny v mozku, changes in the way the brain develops in childhood. změny ve vývinu mozku v dětství. We can identify the biochemistry, Dovedeme sledovat biochemii, literally the chemicals that transmit fear or comfort. doslova sloučeniny, hormony, které dovedou komunikovat, přenášet pocity úzkosti či strachu. Mm-hmm. Now, I did say I might be a little radical at some point. Už jsem říkal, že možná budu chvílemi trošku radikální. You will often hear a lot of presentations that will tell you that the neuroscience tells us things we didn't know. Často uslyšíte v prezentacích lidi říkat, že neurověda nám říká věci, které jsme dosud nevěděli. Actually, I think usually the neuroscience confirms things we already knew. Já si spíš myslím, že neurověda často potvrzuje věci, které už jsme dávno věděli. There's nothing in the picture that I've presented to you so far that you couldn't immediately understand and recognize. V tom, co jsem zatím říkal, není nic, co byste nedovedli na první pohled poznat jako pravdu. And psychologists a psychologové have done studies provedli studie, which demonstrate quite convincingly that as soon as people see a picture of the brain, které úspěšně prokazují to, že když někdo vidí obrázek mozku, they are more inclined to believe that everything you say is true. Tak mají větší tendenci věřit všemu, co říkáte. If you throw in a few words like dopamine and amygdala, a když tam ještě hodíte pár slov jako dopamin či amygdala, then everybody goes, yes, tak všichni si řeknou, jo, the science confirms this. Věda to potvrzuje. And that can be helpful. A to může být nápomocné. In a sort of placebo kind of way. Anything that gives us confidence in our own emotional intuitions can be helpful. Všechno, co nám dává důvěru v naše emocionální reakce, může být nápomocné.
But we must be careful with this for two reasons. Ale musíme s tím být velmi opatrní, a to ze dvou důvodů. Firstly, we should not think that the scientists understand this and we don't. Nejdřív bychom si neměli myslet, že vědci tomu rozumí a my tomu nerozumíme. And so we must do what they say we should do. A proto musíme dělat to, co oni nám řeknou. Because that takes away the creativity from people. Protože to lidem ubírá na kreativitě. If it encourages you to feel confident, good. But if it makes you feel you've got to do it a particular way, then it can undermine as much as it strengthens. Pokud vás to naopak podporuje ve své kreativitě, tak to může být pozitivní, ale musíte být opatrní, abyste se necítili tím utlumeni. A nice example, yesterday we had a presentation that describes three different parts to the human brain. Dobrý příklad ze včera. Měli jsme tam přednášku, která ukazovala 3 různé cesty skrz lidský mozek. The early part of the brain that developed with the lizards. Části mozku. Ranou část mozku, starou. The middle brain, which is what all the animals have. Potom střední mozek, který mají všechny. The front brain, which is the human bit. A potom the rational decision-making, strategic bit. Který je lidský, racionální a strategický. And it's often suggested that early trauma will make this rational bit smaller and the animal bit. A často se říká, že trauma v raném dětství může zmenšit přední lalok ve prospěch zvířecího střední části mozku. So this is presented sometimes in a way that's very helpful. A toto je často prezentováno způsobem, který je velmi nápomocný. It makes us more sympathetic. Stáváme se empatičtějšími. To understand the individual who seems to go into that fear, fight, flight, animal way very, very quickly. A zdá se, že dovedeme lépe pochopit člověka, který pracuje s animálními pudy. Yeah. But it can also be very dehumanizing. Ale může to být zároveň velmi dehumanizující. It can sometimes turn into that old superego, ego, id picture. Může se to občas proměnit do starého modelu superega, ega a id. Which to me is very like the position of the old Christian church about there is the animal nature. Což je pro mě velmi podobné. The brute, the beast. Což je pro mě velmi podobné. That must be controlled by the higher powers. S církevním či křesťanským názorem toho, že existuje nízké zvíře, které musí být kontrolováno vyššími možnostmi člověka. And the higher power, of course, was not the superego, it was the church. Avšak vyšší síla samozřejmě nebyla v tomto podání superego, ale byla to církev. So I think sometimes we project very old moralistic Takže si ways of thinking. Velmi staré moralizující způsoby myšlení. Yeah. So if somebody is in that fight, flight, fear, anger mode, pokud je někdo v módu fight, flight, únik či útok, sometimes the best thing is to talk to them. Občas je nejlepší si s nimi prostě popovídat. Yeah, go to that front part of the brain. Prostě jít do přední části mozku. And listen to what they experience. A poslouchat to, co oni vám říkají. Listen to what they say. Poslouchat to, co oni prožili. But it might help as well to understand that they are in a state of panic and aren't thinking clearly. Ale může taky zároveň pomoct pochopit, že oni jsou ve stavu paniky a že nemyslí úplně správně. Yeah. Okay, enough of my radical critique of contemporary neuroscience. Tak dost radikální kritiky současné neurovědy. We talked about people feeling safe and able to manage their emotions within a certain range. Mluvili jsme o tom, jak lidé se mohou cítit bezpečně a jak mohou kontrolovat své emoce v jistém rozpětí. And if events happen that are outside that range, you cannot use that emotional regulation. A pokud se stanou jisté události, které jsou mimo toto rozpětí, tak už nemůžete regulovat své emoční odpovědi. And if your ability to achieve emotional regulation has been impaired by past life of trauma. A pokud je vaše schopnost modulovat nebo regulovat vlastní emoce omezena dosavadními zkušenostmi nebo dřívějšími zkušenostmi,
then that range that you can manage can be shorter, smaller, tighter. Tak toto rozpětí regulace může být mnohem užší. And more things can stimulate the out of control feeling. A víc věcí ho může narušit. More situations feel unsafe. Mnohem víc situací může budit dojem nebezpečí. A very, very useful set of insights Velmi užitečná sada poznatků is to talk of the window, the bit that feels okay that you can go through. So it's a door, perhaps. lze získat z konceptu okna, but the window of affective tolerance. Affective means of the emotions. Okna afektivní tolerance. Yeah. So you can tolerate, you can manage, you can regulate the emotions. Takže můžete tolerovat a regulovat jistou škálu emocí. That is affective tolerance. They are the same. To je afektivní tolerance. Yep. Outside of that range, there are not one, but two different ranges of response. Mimo toto rozpětí neexistuje jedna, ale dvě pozice. I think this is very, very useful, very clear, very, very relevant. A to je velmi užitečné, velmi relevantní. Hyper arousal, extreme arousal, excess arousal. Hyperzrušení. And that the symptoms, the expressions of this are Jehož symptomy jsou panic, panika, impulsivity, a tendency to fly off and do dramatic things. impulzivnost a pud dělat dramatické věci. Survival responses, fight and flight. Útok či únik. Yeah. These are very out there. Extrovert, should Ty we jsou say. velmi extrovertní. Hypervigilance, continuously watching. Hyperopatrnost. Waiting to see what's happening. Anger, of course. Vztek. To be quick to anger. Agitation. Vznětlivost a agitace. And freeze. A Just to quickly zamrznutí. go into that frozen space. Actually, freeze is in some ways a short-term version of the other, because the other syndrome. Zamrznutí je v jistém smyslu zmenšenina druhého typu symptomů. And it's really valuable to have this pointed out, because this is very common. A tohle je velmi důležité, protože to je velmi časté. Hypoarousal Hypovzrušení is characterized by numbness. je charakteristikováno otupěním. Submission. Submisivita. Desensitization. Znecitlivění. And of course drugs are a route to desensitization. A drogy jsou samozřejmě často původem. At least the opioids are. Aspoň opioidy. And another expression of that, very poor self-care. A dalším charakteristickým rysem je velmi malá péče o sama sebe. Somebody who does not look after themselves, who does not respect their own boundaries as a person. Někdo, kdo se sám o sebe nestará, kdo nerespektuje vlastní hranice. And someone who is shut down. Někdo, kdo je otupený. Just keeps away. This is a phenomenon that you see a lot, yes. Tento fenomén vidíme velmi často. Particularly amongst in the street homelessness population, you will see a lot of people who would rather just hide away. A to často v demografii bezdomovců na ulicích. So the picture of the impact of trauma that we have is quite sophisticated, two quite different kinds of responses. Takže najednou vidíme velmi sofistikovanou škálu dvou typů odpovědí nebo reakcí. And what we are working to do is to contain, not be put off by these. A to, o co se snažíme, je zpracovat. So with the hyperarousal, we want to contain and make safe. Hyperzrušení. With the hypoarousal, we want to engage, but very, very delicately. S hyperzrušením se snažíme uklidnit, zatímco s hypovzrušením se snažíme navázat kontakt, ale velmi, velmi opatrně. And in each case, when we do have a working relationship with v každém případě, pokud máme fungující vztah, what we're looking to do is to gradually expand and help them expand. Se snažíme o postupné rozšíření tohoto rozpětí.
with the confidence, with the sense of safety that allows them to recover. Skrze důvěru, skrze pocit bezpečí, které umožní zlepšení. So, we're getting more and more clues as to how services can operate informed by this thinking. Takže tady získáváme jisté nápovědy o tom, jak služby mohou fungovat na základě těchto poznatků. So, for example, some of the key characteristics Například jisté základní parametry, that were identified by some of the research in America, na které přišli vědci, working with organizations that they saw as trauma-informed, kteří pracovali s organizacemi, které chápali jako informované ohledně traumatu. In some of these services, this was literally informed by the science and the psychology. They knew about it. V jistých těchto institucích byl tento poznatek přímo definován nebo informován právě vědou. In some, they developed this way of thinking, this way of working much more intuitively. Zatímco v jiných institucích se k tomuto poznání dobrali na základě vlastních zkušeností a intuice. And it was part of general empathy, emotional intelligence. A bylo to součástí nebo výstup z obecné empatie a emocionální inteligence. That led to the same conclusions, that led to the same discovery of what works. Avšak oboje vedlo ke stejným závěrům o tom, co funguje. So, when a service is aware of the amount of trauma and understands the ways in which people move towards, když služba chápe povahu traumatu a jak se s ním vyrovnat, so they are aware of the amount that is in their population that they must address. Chápou objem traumatu, který existuje v rámci populace a se kterým oni musí pracovat. And if the service recognizes the signs and symptoms, sees what they mean, a pokud daná služba dovede rozpoznat znaky a symptomy traumatu a co znamenají, whether it's hypoarousal or hyperarousal, either way, o hyperzrušení či hypozrušení, they can see the person behind the behavior. Mohou tím lépe vidět člověka, který za daným vzorcem chování stojí. And they can understand the past history, even if they don't know the story. A mohou mnohem lépe pochopit jeho nebo její historii. But they know there will be that kind of story. A dovedou a každopádně vědí, že ten člověk jistou historii s traumatem má. Then a service which is trauma-informed, which is doing trauma-informed care, typically responds to this understanding and this Služba, která pracuje s traumatem, neboli trauma-informed care, dovede mnohem lépe pracovat s tímto poznáním. Now, here, they respond by fully integrating this knowledge about trauma. A plně tento kánon poznání integrují do své práce. Into the policies, the procedures, the practices. Procesů, praxe. So that informs the way the organization works. Takže to opravdu mění chod dané organizace. It informs the way the individual works, the worker. Mění chování jednotlivce. But it's how it affects the organization, the service as a whole. Ale je hlavně důležité, jak to ovlivní fungování služeb jako celku. That's the difference between trauma-informed training and trauma-informed care. To je rozdíl mezi školením ohledně traumatu, trauma-informed training, oproti péče s ohledem na trauma, trauma-informed care. So it uses this knowledge, whether it was intuitive or whether it was research. Increasingly, of course, it's the research and the presentations like this. Takže používá toto vědění, které se zároveň zakládá na vědeckých poznacích a zároveň na intuitivním poznání. Samozřejmě, čím dál tím víc nám věda napovídá. And one thing they are aware of is the importance not to re-trigger those feelings. A jsou si velmi dobře vědomi potřeby toho, aby znovu nespustili pocity traumatu v daném člověku. And to add another layer of traumatized distrust. A tedy přidat další vrstvu
traumatizované nedůvěry. Because this place we went to, they were just as bad as everywhere else, and so you have Protože když si another člověk mohl layer říct, no tam, kam jsme šli, tam byli stejně špatní jako všude jinde. So another layer of disillusion, despair, hiding often an increasing sense of failure. Takže další vrstvu, která v podstatě zakrývá pocity nedostatečnosti či selhání. So in the American guidance, they've called this re-traumatization. V amerických silabech tomu říkají retraumatizace. So they talk as if this is returning the original trauma. Mluví o tom, jako kdyby to znovu spustilo bývalé trauma. Whereas for me, because I think the term compound trauma, cumulative trauma, Zatímco já si myslím, skrze své pochopení kumulativního traumatu, rather than calling it re-traumatization, I would prefer to think of that as additional traumatization. tak bych to nenazýval tolik retraumatizací, ale spíš jako další traumatizací. But really it's both, isn't it? Ale v podstatě je to jedno a to samé. So, in 2010, a paper produced by Hopper, Bazuk and Olivet. V roce 2010 v vědecké studii Hoppera, Basuka a Oliveta that was produced. Now that included two statements which we have here on these two sheets, which Ondra and Michal will be sending out to you later. Ta obsahovala dvě tvrzení, které máme na těchto dvou papírech, dokumentech, které Ondra a Michal dodají. I cannot recommend these strongly enough. These are really good, very clear statements. Tyto tvrzení, které zde vidíme, jsou strašně zásadní a nemůžu si je vynachválit. One of them, this list here, I can't even pronounce it, of course, but it's problémové. Jedno z nich, které nebudu bohužel vysvětlit, je problémové. This describes in 2 pages To na 2 stránkách popisuje maybe 24 different examples of behavior zhruba 2 tucty příkladů chování, that will be challenging for services, které pro poskytování služeb budou velmi náročné and will often lead to rejection and blame of the individual, a často povedou k vrhání viny na daného jednotlivce, because you didn't understand the emotion behind, protože člověk často nerozumí and the person hidden behind that emotion. pocitu daného jednotlivce a to, co ten jednotlivec zažil. That was quick. I won't try and go through this because it's very useful. It's very clear. In each case, Nepokusím se to příliš vysvětlit, ačkoliv je to, protože je to velmi čitelné a jasné. in each case they suggest an alternative interpretation of that behavior. V každém jednotlivém případě navrhují alternativní výklad daného chování. And as in my experience, as soon as you read the alternative behavior, your entire attitude changes. A aspoň podle mě, jakmile si přečtete tyto definice, tak se změní celý váš náhled na věc. It's really brilliantly written and so simple and so clear. A je to velmi jednoduché pochopit. Jenom pro vysvětlení, tohle je teda checklist nějakého typického problémového chování, který jako souvisí s traumatem. A my vám ho po tom kurzu rozešleme v elektronické podobě, abyste si to mohli vytisknout pro své instituce, případně to dál používat. Máme to se svolením tady Robin. Okay. And there's another list. A ještě druhý seznam. If we go back, do we go back one? Když se proklikneme zpátky. Okay. Can we go back to the previous slide with the 4? Můžeme ještě k minulému slajdu, prosím? That's to je it. on. Okay. So this is that same paper in 2010, To je ta samá esej, which really began the whole recognition of trauma and of trauma-informed services. která začala vůbec celý ten chápání traumatu a trauma-informed services. To je přesně ten článek, který překládáme a který bude zveřejněný teďka tomu do konce listopadu, nejpozději do konce roku.
that's it. I just said that we have been translating this. Yeah, great. So, 4 particular issues they picked out. This is in 2010, as I'll explain. Takže This was the first. 4 konkrétní témata. This was the first attempt to identify what was going on in those services. Šlo o první pokus zpracovat, co se děje v těchto typech služeb. So, awareness of trauma, that understanding, whether at an intellectual or an emotional level, there was that awareness of how trauma has affected people's lives. První je chápání traumatu a toho, jaký má trauma dopad na život lidí. There was an emphasis on safety. Byl také kladen důraz na bezpečnost. We talked about how feeling unsafe and helpless is central to the definition of psychological trauma. Jak pocity bezmoci a nebezpečí jsou naprosto zásadní pro zakoušení traumatických. So a very high priority for these services is creating a sense of safety. Takže obrovskou prioritou pro tento typ služeb je vytvořit pocit bezpečí. So that hypoarousal and hyperarousal is not. Takže hypovzrušení a hyperzrušení jsou omezeny. Don't trigger the problem, in other words. A nespouští znovu problém. But because recovery is about regaining some kind of control. Ale protože získání zpět zdraví je o tom znovu nabít jistého pocitu kontroly. And you can't control and change the past, but you can develop control in the things that you do now and in the future. Ale můžete mít pod kontrolou věci, které děláte teď a které budete dělat v budoucnosti. So creating opportunities to rebuild control. Takže vytváření možností pro znovu nabití kontroly. Once you've established a place of safety, then you can start to build the recovery. Jakmile ustálíte bezpečnou zónu, můžete začít pracovat na znovu nabití kontroly. And there are many different ways that can be manifested. A to lze udělat různými způsoby. I won't give many examples, but because they vary from client group to client group, from setting to setting. So nebudu dávat žádné příklady, protože se liší od člověka a od skupiny klientů a od místa. But I suggest in the afternoon, when we're looking at how you can use these ideas in your setting, that's a really good area to look at. Až budeme řešit, jakým způsobem tyto idei využít ve vašem kontextu, tak tohle to bude velmi důležité téma. So the details of how your service will operate on a day-to-day basis to make opportunities. Detaily toho, jakým způsobem vaše služby budou fungovat v dennodenním provozu. And in the second version of this approach, the psychologically informed environment approach, will focus in some specific areas of that. A druhá část tohoto přístupu se bude také k tomuto tématu vyjadřovat trošku z jiného pohledu. And that ties in with the fourth major plank, the fourth major idea. A to se přímo týká čtvrtého zásadního tématu. That the researchers identified in these constructive services. Kterou daná essay identifikovala v tomto typu služeb. And which they saw as an expression of trauma awareness. A které v dané essay chápají jako výstup nebo jako výstup chápání traumatu. Okay. They call it a strengths-based approach, an approach based on finding people's strengths, what they can do. Mluví o pokusu nalezení pozitiv a silných stránek daných individuí. Positive is exactly right. Yes. In other words, in a therapy service, jinými slovy, v terapeutickém kontextu, with the informed consent of the client, s informovaným svolením klienta, it might be helpful. You might want to look at the problems, the history, the past. Může být velmi důležité kouknout se na historii a jeho minulost. Mm-hmm. You might, but for many people we know they can't tolerate that. To by bylo dobré, ale víme ze zkušenosti, že hodně lidí toto nedovede. Whether they can or whether they can't
if you're looking for opportunities to rebuild control, ať už to dovedou či nedovedou, tak pokud hledáme možnosti pocitu znovu nabítí kontroly, then it's better to build on what the person can do, tak je lepší budovat a pracovat s tím, co daný člověk může a umí dělat, than look at what they can't. než s tím, co nemůže. So we call this an approach which is based on finding people's strengths. Takže tento přístup se snaží najít pozitivní stránky a silné stránky člověka, rather than focusing on their deficits, their weaknesses. spíše než by se zakládal na kladení důrazu na jejich slabé stránky. Is that fairly familiar? Dává to smysl? I had the impression from yesterday that phrase strengths-based approach is not well known here. Is that true? Oh, it's well. Some people know. Others look at them. Jde tedy o přístup zaměřený na silné stránky klienta. So those were 4 clear characteristics going right to the understanding of trauma and how that's expressed in an organization. Toto jsou 4 jasné témata, které se vyjadřují k jednoduchém pochopení traumatu. And there was one other crucial central issue A ještě existoval jeden naprosto základní pilíř, that they identified, which is that when you realize what is underlying the challenges, the behavior of the individuals, když zjistíte, co tkví za výzvami a problémy daného klienta, when you see that this is all about emotional turmoil, když vidíte, že jde v jádru o emocionální nesoulad, whether it's like a volcano quick to explode or whether it's like a volcano that's been dormant for many years. Ať už jde o sopečný výbuch emocí či znecitlivění a útlum, then you realize the emotional challenge that the workers are dealing with. tak rázem pochopíte emocionální výzvy pracovníků, sociálních pracovníků, kteří s tímto musí pracovat. And I try not to do diametric opposites, but one way to deal with that emotional challenge is to be equally brutalized yourself and have nothing to do with challenging behavior. Jak se s tímto vyrovnat je být stejně tak zničený jako daný člověk. Yeah, so we have rules which will reject immediately anybody who is disruptive. Takže máme pravidla, které diskvalifikují kohokoliv, kdo by mohl být v jeho chování disruptivní. And we have attitudes which come from that very moralistic approach. A máme přístupy, které vychází z velmi moralizujícího. So the person is a bad person. Je to špatný člověk. And you must confront bad people. A špatný lidi s nima musíme vyběhnout. You remember what I was saying about that Christian tradition? Pamatujete, co jsem říkal o křesťanské tradici? Well, of course, in Christianity, there's also the exact opposite tradition. Samozřejmě v křesťanství máme i naprosto opačnou tradici. There is God in all of us, there is humanity in all of us. But you can see, Bůh je v nás všech, člověk je v nás všech, ale you can see how these negative responses to the emotional challenge of trauma operate at a practical level, but also operate at an emotional. Ale dovedete ocenit, že tyto negativní reakce fungují jak na praktickém, tak i na emocionální úrovni. And so the organization must respond both by looking at its procedures. Takže organizace se musí s tímto vyrovnat tím, že bude analyzovat vlastní procesy, but also looking at the emotions of the workers and supporting the workers in the work they're doing. A zároveň musí však podporovat emocionální stav svých zaměstnanců a pracujících. So you can see how this is a fifth element that arises immediately out of this new understanding. Takže vidíte, že tady máme pátý pilíř tohoto nového poznání. So some workers will develop symptoms. Jistí pracující nebo sociální pracovníci si budují stejné symptomy. Some workers will find some parts of their own past are re-stimulated. Někteří sociální pracovníci zase v sobě najdou možná vlastní emocionální minulost. Yeah. And that can happen. That can be expressed in being too sympathetic as well as being not sympathetic enough. A to se může promítnout do toho, že jsou například příliš empatičtí, na rozdíl od toho, že by byli chladní. And this is known as secondary trauma or vicarious trauma.
A tady se bavíme o takzvaném sekundárním traumatu. Yeah. But I prefer to think of it as just looking after your staff. Já raději bych to nazval jednoduchou pravdou toho, že se musíme starat o vlastní zaměstnance. Okay, now this got a laugh yesterday. This original presentation has at this point a 5-minute video. It made it... Původní prezentace má v tomto bodě 5minutové video. Yeah, there were two problems with it. Byly však dva problémy. Firstly, it meant that the whole presentation was far too big to send in an email. Za prvé to znamenalo, že se celá prezentace nedala poslat e-mailem. I could have put it in Dropbox or something. Mohl jsem to asi dát do Dropbox. But the other problem was that this was produced in Scotland. Avšak dalším problémem bylo to, že video bylo produkováno ve Skotsku. By the Public Health Service. Public Health Service. For the city of Glasgow. Pro město Glasgow. Now, the accent in Glasgow is notoriously difficult. A glasgowský akcent je velmi známý, jakože velmi těžký. Yeah. Even other people from other towns in Scotland will struggle to understand. Často Skotové sami z jiných měst nebudou rozumět. And of course, because it was public health, the people they wanted to reach were often the people with the strongest accents. Tak často měli lidi s tím nejsilnějším přízvukem. So I thought it would probably not be very helpful. Takže jsem uvážil, že nebude příliš nápomocné. For you to watch 5 minutes of unintelligible brilliance. Aby jsme tady koukali na 5minutové video, kterému nerozumíme. But that's where Tasmin's presentation ends. With a link to their own website with trauma-informed care resources, and when you look at it, trauma-informed care and psychologically informed environment. Avšak v tomto bodě končila Tasminova původní prezentace. Tady vidíme link na homeless link stránky. Okay. And this is where it gets more interesting, because I've presented to you so far a very, I think, clear, I think very coherent, I hope very intelligible picture of a new, really, really valuable way to think about the work that you're doing. A tady to snad začne být trošku zajímavější, protože zatím jsem vám zde odprezentoval velmi koherentní a jasnou tradici nebo poznání, které vám může pomoci ve vaší práci. And having done that, I'm now going to make it more complicated. A teď to trošku zkomplikuju. The term psychologically informed environment is a different way of looking at the same issues. Termín psychologicky informované prostředí je jiným způsobem, jak se vyrovnat se stejnou tématikou, o které jsem dosud mluvil. That first paper that I showed you, Ta první esej, kterou jsem vám ukázal, the one with that checklist, came out in 2010. Byla publikována v roce 2010. At exactly the same time. V naprosto stejnou chvíli jako? Probably a few months earlier. Či možná o pár měsíců dříve. With some colleagues in the Department of Health in England. S jistými kolegy z Department of Health v Anglii. So the Ministry of Health and the Ministry of Communities, Housing and Local Affairs. Neboli ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo komunity sociálního bydlení. The two ministries working together at national policy level. Tyto dvě ministerstva pracují společně na úrovni celonárodní legislativy. Which was already quite unusual. Což už samo o sobě bylo dosti podivné. For ministers of big departments to talk to each other. Aby ministři různých ústavů spolu vůbec mluvili. That's an achievement. To je samo o sobě. But this was the program that I was working with. A to byl ten program, v rámci kterého jsem pracoval. And we were producing, I'll give you a shorter version of the story because it's a long story. Příběh je to dlouhý, ale já se ho pokusím zkrátit. We were producing a report to describe the work that we saw happening in the best of homelessness services. Vytvářeli jsme zprávu o tom, o nejlepší práci, kterou jsme viděli, o nejlepší
práci s problémy v bydlení. It was the work done in the best of services, the most creative. Byla to práce, která byla provozována nejlepšími z těchto služeb. So this was not necessarily typical at Nebylo to all. typické. But my friends were policy people or a psychologist, and we wrote together a lot of the stuff about trauma. Mí kolegové byli například činní v rámci legislativy či psychologové a mnoho z toho jsme napsali společně. And a lot of the picture of trauma and the way trauma is worked with in services was exactly what we were writing about. A hodně z toho, co jsme tady o traumatu říkali, bylo velmi podobné tomu, co my jsme psali v dané době. So this report has a very long title. It is Non-Statutory Guidance on Managing the Psychological and Emotional Problems of People who are Homeless. Takže tahle zpráva má velmi dlouhý název. Even I can't say it quickly. Ani já ho nezvládnu říct. It's always known as the Complex Trauma Guidance. Ale jednoduše tomu říkáme práce s komplexním traumatem. Because what it said was, what these services are working with is complex trauma. Protože to, o čem to v jádru bylo sdělení, že to, s čím tyto služby pracují, je v jádru komplexní trauma. The UK government had recently produced new guidance on personality disorder in the community. Vláda Spojeného království publikovala zprávu o poruchách, o mentálních poruchách ve stejné době. And to recognize the amount of personality disorder that is untreated and dysfunctional. A pochopit šíři a spektrum mentálních poruch, které nejsou léčeny nebo je nelze léčit. So I was the man from the Department of Health. Takže já jsem tam byl za ministerstvo zdravotnictví. So I wanted to write something that says, if you want to find new ways of working with personality disorder, Chtěl jsem napsat zprávu, která by říkala, pokud hledáte nové způsoby, jak se vyrovnat s klienty, kteří trpí na poruchu osobnosti, then look at what the homelessness services are doing. Tak se koukněte na to, co dělají sociální služby. Because they are working with this group that you cannot. S touto demografií přímo pracují. Yeah, they are working successfully in many cases. A to úspěšně. With this group that you are struggling to find treatments for. S touto skupinou lidí, kterou vy se snažíte léčit. So as the man to represent the Department of Health, of course I had to talk about personality disorder and this work. Takže jako člověk, který tam byl za ministerstvo zdravotnictví, musel jsem já mluvit o poruchách osobnosti. Actually what we wanted to say is that complex trauma is a much better way of describing these individuals and their life and their Ale problems. to jsme chtěli sdělit je, že termín komplexní trauma je mnohem lepší pro pochopení toho, s čím se tito lidé musí vyrovnávat. The diagnostic approach is very good if you want to get health service money. Diagnostický přístup je velmi dobrý, pokud chcete získat granty na zdravotnictví. But we never. Ale my jsme nikdy tyhle granty nedostali. Just my time. So what we argued was that these services, the best services, were developing ways of working with complex trauma, and I was. O čem jsme mluvili, bylo, že tyto nejlepší služby přímo pracovaly s komplexním traumatem. And I was looking for a word to describe what we saw in these services. Jsem se najít termín pro to. And the word that I proposed was psychologically informed environments. A termín, se kterým jsem přišel, byl psychologicky informovaná prostředí. You can see how the two words and the two ways of thinking are interconnected. Zde vidíte, jak jsou tyto dva termíny a dva způsoby nahlížení propojeny. And I think if the Hopper Bazuk Olivet paper had come out a year before, a myslím si, že kdyby daná esej z roku 2010 vyšla rok předtím, we would not have invented this term. We would have talked about trauma-informed care. Tak bychom s tímto termínem nikdy nepřišli a všichni bychom zde dneska mluvili o trauma-informed care. But we didn't know. Ale jsme v té době opravdu we hadn't heard of it, so we made our own. Takže jsme si vytvořili vlastní. And that sometimes causes some confusion. Which is which? How do they work together? A to opravdu vede
k nedorozuměním. Co je co, jak spolu pasují. But I want to suggest that because they did develop independently, Ale chci zde navrhnout to, že protože se právě vyvinuli nezávisle na sobě, they do allow us to see slightly different things. tak nám umožňují nahlédnout mírně jiné rozměry či rozsahy dané věci. And so they offer to you two different possible ways to think about what you're doing. Takže vám zde nabízím dva různé způsoby nahlížení toho, co děláme. So it gives you a choice. Takže máte na výběr. Not everybody likes to have a choice, but Ne všichni chtějí mít na výběr, ale so let's look now. This is an image from the British Museum. It is a stone, to je obrázek z britského muzea. a stone tablet produced by King, I think, Hammurabi in Babylon around 6,000 years ago. Je to rosecká deska, kterou vytvořil král Hammurabi v Babylonu zhruba před 6,000 lety. And it describes the law A popisuje zákon of the king krále. using three languages that were in the empire that they controlled at the time. A to ve 3 jazycích, které v té době v dané říši existovaly. The reason I use this image Důvod, proč tento obrázek používám, is because one possibly helpful way to look at the difference between trauma-informed care and psychologically informed environments je z toho důvodu, že jedním způsobem, jak se kouknout na trauma-informed care, is to say that, like the Rosetta Stone, they're describing the same thing. je říct, že jako rosecká deska tyto tradice mluví o stejné věci a popisují stejnou věc. And they describe it in the language that works for the different populations. A však popisují způsobem, který funguje pro dané obory. But I think it may help when looking at the differences to say, well, in a way, we're all just trying to find the right words. A když se tedy snažíme zmapovat rozdíly, tak je nápomocné přiznat si, že se všichni snažíme jenom najít ta správná slova. And as you will, I hope, realize, what matters is what you do. The words are just an attempt. A doufám, že všichni chápete, že to, na čem záleží, to, co děláte, slova jsou jenom pokusem. An attempt to clarify it in a way that helps you to see more clearly. Slova jsou jenom pokusem o vysvětlení a o lepší pochopení. Oh. Can you see that? Okay. Okay. Right. Another way to think of this that it also perhaps might be helpful, and I think certainly when here in the Czech Republic you are starting to think what works for you, this might be another way that's useful. Over here is Australia. Tady máme Austrálii. Over here is South America. Tady je Jižní Amerika. That's North America. To je Severní Amerika. That's Africa. Tam je Afrika. That's China. Čína je tamhle. And that must be Syria, or the area A tam to bude Syrie. In China, all around the same time, within about 100 years of each other. V Číně i v Sýrii, v těchto místech se zhruba 100 let od sebe. In a remarkably similar period in human development. Neuvěřitelně stejnou dobu v rámci. The Chinese learned to develop rice. Se v Číně naučili pěstovat rýži. And it changed the whole economy and culture of China. In Africa, they developed, I think, sorghum. V Africe začali pěstovat sorghum. South America, potatoes. V Jižní Americe. In Mesoamerica, corn. V Střední Americe kukurici. In the area around the Middle East, it was wheat. Na Středním východě to byla pšenice. The other kind of corn. They all had a major impact on the society. Všechny tyto plodiny měly zásadní důsledek. And it was actually a bit different. Ale všechny byly trošku jiné. And those differences are valuable. A tyto rozdíly jsou hodnotné. And it's worth trying to understand and work with what works in your local area. A zcela jistě se vyplatí studovat a zaznamenat to, co funguje pro vás. There's not one way to do agriculture. Neexistuje jeden způsob, jak dělat zemědělství. So that Rosetta Stone
is Ta rozsecká deska. it may be helpful, but it also may be helpful to think, no, every place is different. Takže ta rozsecká deska nám může pomoci, ale zároveň může být nápomocné si přiznat, že každé místo je jiné. Every place will discover and invent its own way. Každé místo přijde s vlastními řešeními. But we can learn from each other. Avšak můžeme se od We sebe can navzájem učit. share ideas. Můžeme sdílet. We now have rice growing in Italy. We have wheat growing in America. Máme rýži v Itálii, pšenici v Americe. And they're all new A varieties všechno to jsou nové kultivary, that have adapted to their new environment. které se dovedly adaptovat na své nové prostředí. So this takes me back to my message at the beginning. What I hope you will want to do is to adapt these ideas for your environment. Takže se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku. So- Doufám, že se budete snažit adaptovat tyto poznatky pro vlastní kontext. This is Charlton Heston, Charlton the American actor, in a film from the 1950s about Moses. The story of o Mojžíšovi. Moses comes down from the mountain with these tablets of stone. Mojžíš přijde s přikázáními z hory. You all know this story, I guess. Všichni to určitě znáte. This was the very early days of colour film, so everything is really bold, fiery red. To byly úplně začátky barevného filmu. But I think that works as well for the message, which is he's come down, he's full of fire and tells the people what you must do. On sejde z hory a říká lidem, co mají dělat. So I think you can see by now that what I'm doing is not like that. Takže teď už asi vidíte, že to, co dělám zde já dnes, není jako toto. This isn't about telling you what you must do. Není to o tom vám říkat, co máte dělat. It's about giving you tools to think with. Je to o tom nabídnout vám nástroje, skrze které můžete uvažovat a myslet. I was talking last night with our friends from Ireland who were at the conference yesterday, and they talk about implementing the PI approach. Včera jsem mluvil se svými kolegy z Irska, kteří mluvili o implementaci přístupu PI, neboli PIP, psychologicky informované prostředí. You'll get good at that. That's a phrase you'll know really well. So they treat the PI approach as a very holistic model, and you begin to work in this new way. Model psychologicky informovaného prostředí je velmi celistvý a vy se velmi rychle naučíte s ním pracovat. Yeah. Even trauma-informed care wasn't really quite like that. What they did was to identify what works already. Ani trauma-informed care nebyl úplně takový. Chtěli spíše zjistit, co už funguje. And to encourage people to work in this way. A podpořit lidi v práci podobným způsobem. Psychologically informed environments as an approach has always been a little more open. Přístup psychologicky informovaných prostředí byl vždy trochu více otevřený. We want you we want to encourage you to ask yourselves, what should we be doing? Chceme vás ponouknout k tomu, abyste se sami sebe ptali, co bychom měli dělat. And if we can offer you tools to think with, a pokud vám můžeme poskytnout ty nástroje and exciting examples to inspire you, a třeba inspirativní příklady, that's as directive as we want to be. To je asi tak nejjasnější, jak chceme mít. Because all change in an organization works best, protože všechny změny v organizaci působí nejlépe, if it comes from the front line people saying, this is what we need to do. Když pochází od lidí samotných, kteří pracují v terénu. We know this. We work with these clients. My je známe, my pracujeme s těmi klienty. And you learn from the client as much as you learn from the science. A tito lidé se učí stejně tak od klientů, jako se učí z těchto teorií. Talking with the Irish people last night, they're talking about implementing the PI approach. And I was saying, mí irští kolegové včera mluvili o implementaci psychologicky informovaných prostředí. I wear glasses. Nosím brýle. I use them to see through. Používám, abych skrze ně viděl. To see more clearly. Abych lépe viděl. To see what I need and what I need to do. Abych viděl to, co chci. I use them. Používám je. I don't implement my glasses brýle. as if they were a policy program. Jako by byly legislativa. I use them because they help me see more clearly. Používám je, abych lépe viděl. Actually, I think in trauma-informed care, that's what they also do. But we are just stronger on saying that.
Upřímně myslím, že v Trauma Informed Care dělají mají velmi podobný přístup, ale my na něj klademe větší důraz. So we've talked about a psychologically informed environment. Takže mluvili jsme o psychologicky informovaném prostředí. So does that mean we want you all to be psychologists now? Znamená to, že by se z vás všech měli stát psychologové? Ne. Or does that, so this is peanut color, or does this mean at least that you must have a psychologist? Nebo znamená to, že aspoň musíte mít přístup k To psychologovi? inform you, to tell you all this Aby vám science? říkal o všech těchto vědeckých poznatcích? Well, no. Ne, neznamená to. The psychology that I'm talking about, Psychologie, o které já mluvím, and the psychology which is the foundation of the psychologically informed environment, psychologie, která je samotným základem psychologicky informovaných prostředí, is the psychology we were using earlier to understand trauma. je psychologie, kterou jsme už dříve používali k porozumění traumatu. Because we can all understand that. Protože tomu rozumíme přece. This is about emotional intelligence. Je to o emocionální inteligenci. This is about allowing emotional intelligence to influence your practice. Je to o zakomponování emocionální inteligence do vaší praxe. Now, in fairness, it does help to have a psychologist Upřímně, opravdu to pomáhá mít přístup psychologovi. or a social worker Nebo sociálního or pracovníka. an anthropologist. Nebo antropologa. Anybody that can help you think clearly and Vlastně that can kohokoliv, focus. kdo vám může pomoci jasně myslet. So we use the term psychologist because it is about the human capacity for psychology. I think if we talked about developing an emotionally intelligently informed environment, Pokud bychom mluvili o vývinu emocionálně informovaném prostředí, anyway, we're stuck with psychology now. no, každopádně máme psychologicky informované prostředí. So I'm going to present a picture of what we saw happening Já se vám pokusím nastínit obrázek toho, co jsme viděli, že se děje in 2010. v roce 2010. So exactly the same time. Takže v naprosto stejné době We talked about people having a psychological model, mluvili jsme o lidech, že mají psychologický model. which might mean having a very specific psychological model. Což může znamenat velmi specifický psychologický model. Some services working with young people were using cognitive behavioral therapy. Jisté služby, které pracovaly s dorostenci, používaly kognitivní terapeutické přístupy. Some people had a training in psychoanalysis even, or other forms of counselling. Nebo jiné druhy pomoci poradenství. Many people had some knowledge of humanistic psychology, that's Rogerian psychology of ambition and aspiration. Jisté lidi měli vědomosti o humanistické psychologii. Sometimes we had psychiatric nurses. Občas jsme měli psychiatrické zdravotnice a zdravotníky. But most places, in fact, had a very holistic, very broad view of what you need to understand. Ale žádné z těchto pracovišť nemělo úplně celisté chápání toho, co je třeba pochopit. We talked about staff training and support. Mluvili jsme o školení personálu a podpoře. So the importance of staff training, but also of staff support. O potřebě školení svých zaměstnanců, ale taky o potřebné podpoře svých zaměstnanců. So you can see straight away, these are really quite close to the trauma-informed care terms. We've just found new words for the same thing. Takže vidíme, že opravdu je tento systém velmi podobný trauma-informed care. This was a little different. We were talking about... Tohle bylo trošku jiné. Mluvili jsme o... We were mainly talking about what happens in hostels, the buildings, this is azyl and ubytovny. O tom, co se hlavně děje v Loose translation. azylech a ubytovnách. Yeah. It's not an exact translation, this. Není to přesný překlad, But the places where people go, because that's where the housing and that's where the support is. ale tam, kam lidé chodí, protože tam bydlí a tam jsou systémy jejich podpory. Pobytová zařízení. Every country does this in slightly different ways and uses different language to describe it. So the language is hard to translate here. Každá země to dělá trošku jinak a je těžké synchronizovat v tomto ohledu jazyk. But basically we were talking about what happens in the building. Ale v podstatě jsme se bavili o tom, co se děje opravdu v dané. We talked about evidence. We talked about evidence generating practice, a term taken from medicine. Bavíme se o praxi, která vytváří
důkazy. Okay. And there are many different ways you can interpret that phrase, but A to se dá vykládat různými způsoby. probably the simplest is to say it's not about doing what you're told works everywhere else. Ale asi nejlepším vysvětlením je uvědomit si, že není to o tom, že děláme tady u nás to, co se dělá všude jinde. It's not about saying the evidence tells us that this is effective, so we must do it. Není to o tom, že si člověk řekne, důkazy hovoří jasně, že tohle je efektivní a tak to tady také musíme dělat. Instead, we say it is the practice that creates the evidence. My místo toho říkáme, že naopak praxe vytváří důkazy a průkazné poznatky. Sometimes by that we mean evidence in terms of statistical studies and so on, evidence that you can publish. Občas tím máme na mysli důkazy, které se dají publikovat, jako třeba statistiky. So it becomes part of the proper evidence that convinces politicians and funders. Takže se to stane součástí toho správného v uvozovkách, z těch správných důkazů, které pak přesvědčují politiky či... But actually much more valuable is the evidence that the organization itself uses to understand what it's doing, to learn, to develop. Jsou důkazy, se kterými přijde vlastní organizace sama, které jí říkají, jaké jsou správné postupy. And that might be statistical evidence of the number of people who are now housed. A to může být statistické, jako třeba kolik lidí momentálně má střechu nad hlavou. So housing first, for example, is regards length of tenancy as a very good measure. So okay. Například Housing First sleduje délku pobytu. But sometimes it can be the evidence of your service user group or your peer workers perhaps, who tell you what is working and what is not. Ale například to může být taky důkazy, které pochází z pozic sociálních pracovníků, kteří vám řeknou, co funguje a co nefunguje. And as you can see, I struggle a little bit with this phrase, evidence-generating practice. It's always seemed to me that it was a slightly awkward way to describe a much bigger picture. A sami vidíte, že já mám trošku problém s touto frázičkou praxe, která vytváří důkazy. So, but this is much more about the organization learning and developing and using knowledge. Ale je to mnohem více o tom, jak daná organizace pracuje s But the central thing through all of this is what we then called managing relationships. Ale hlavním pilířem tohoto všeho je to, čemu říkáme what you're doing, what you're working with, the real tools of your trade is the relationships that you form. To, s čím pracujete, vaše opravdové nástroje jsou vztahy, které si vybudujete a které vytváříte. Because the building can provide some degree of safety, but it's the relationships with the other residents and particularly with the staff. Protože budova dovede poskytnout jistou míru bezpečí, ale opravdu jde o tom, jaké vztahy se vybuduje s personálem. Yeah. That's where the most challenge is, and that's where the most work needs to be, and that's where the biggest success is. A to je také nejtěžší a je to největší výzva a je to pak největší úspěch. After about 3 or 4 years of using this model, what we were finding was that po asi 3 až 4 letech, co jsme užívali tento model, this became remarkably popular. Tak very quickly. Je to velmi úspěšné, with people saying, tell us how, tell us more of what we should be doing, tell us exactly how we should do Lidé this. žádali, abychom jim řekli víc, abychom jim řekli, jak mají dělat svou práci. And it became clear that some of the language we'd first developed could be misinterpreted. A nám přišlo najednou jasné, že některá terminologie, kterou jsme vytvořili, může být špatně vykládána. In particular, to be honest, we sometimes found senior management A to hlavně z pozic staršího managementu. Interpreted these ideas in ways that narrowed the range for the frontline staff. Tyto nápady často vykládali velmi úzce. So some people started thinking you have to have a psychologist because you have to have a specific psychological model, whether it's psychoanalytic or whatever. Si mysleli, že musí mít přístup psychologovi, protože jde o jeden konkrétní psychologický model. Whereas what we were talking about was a much broader psychological awareness. Zatímco my jsme mluvili o mnohem širší povědomí o psychologii. In a more specialist unit,
you may well want to have a more specific range of treatments and approaches taken from psychology. Ve specializované jednotce můžete mít psychologa, který vám říká konkrétní poznatky. But we wanted a model that worked with everybody, that encouraged everybody to start to move in this direction. Ale my jsme chtěli model, který by dovedli využít co největší spektrum lidí. So psychological awareness seems to cover that. And within that, you can focus on a particular. Takže povědomí o psychologii se nám zdálo jako nejlepší termín. We have many people working with volunteers who are not staff. Lidí pracovalo s dobrovolníky. So we made a small change there. Staff training and support is about training and support for everybody. Takže jsme tam něco malinko pozměnili a už nešlo tolik o personál, ale o školení všech a podporu všech. I know places where the admin workers, the cooks and the cleaners all have some of this training. Vím o místech, kde například admini, kuchaři či uklízeči mají zkušenost s tímto školením. I know one Place that had security guards. Vím o místě, kde bezpečnostní složky a ostraha měly toto školení. This was for tough children who've been excluded from schools because their behaviour is so challenging. To byla instituce pro drsné a problematické děti. So they have security guards at the entrance and they're available. The security guards have all this training. Takže měli bezpečnostní složky a of course. Who needs it most? Daní zaměstnanci měli toto školení. Very interesting. Having talked about what happens in buildings, we then found other organizations working in outreach, working out on the street. Když už jsme se bavili o tom, co se děje v daných budovách, tak bylo přirozené také se bavit o tom, co se děje mimo zdi budov. Coming to all these conferences and training groups and logging in to the website where a lot of this kteří is. pracovali v terénu, mimo danou budovu, našli užití pro tento systém. So we had people who didn't have a building, who were finding all these ideas valuable and inspirational. Chodili k nám lidé, chodili k nám terénní pracovníci, kteří užívali tento systém. Okay. We had other. You might have a mixture of 5 buildings. A central unit, an intake unit, and then other long stay housing. Měli jste třeba areál 5 budov. And the way they used to make a network of housing to create a community. A to, jak tento systém vytvořili k vytvoření komunitě v rámci daných budov, was right for the needs of these. Sedělo přesně na míru pro jejich potřeby. The more long-term people who never will be completely independent. Lidé s dlouhodobou potřebou, kteří nikdy nebudou tak úplně samostatní. We had other people who talked about going for a walk in the local park or running a support group, a therapy group even in the park. Jiní lidé například mluvili o nápomocných skupinách, které by se odehrávaly v parku a scházely v parku. So to give the message that you are a citizen with as much right to be in the park as any other. Takže bylo třeba dát tento signál, že jste občanem, který má stejné právo být v parku jako kdokoliv jiný. Very powerful use of the environment, but it's not your environment. Bylo to velmi silné užívání prostředí, ale to prostředí nebylo přímo vaše. So there are many other such examples. So we started thinking it's not just about the built environment, it's about how you use space. Takže není to jenom o vystavěném prostředí, je to o tom, jak používáte prostor. And what is it you're trying to do in that space? You're trying to create opportunities for you to engage. A co se v daném prostoru snažíte udělat? Snažíte se vytvořit podmínky pro navázání kontaktu? Opportunities for the person to engage with you. Možnosti pro navázání kontaktu zpětně. And then opportunities for them to develop and find new things in their life. A pak možnosti pro klienta, aby si sami našli vlastní možnosti. And relationships, to make relationships central, we use a phrase, the 3 R's. A aby jsme opravdu dali největší důraz na vztahy, tak používáme takzvané 3R. Which works in English but doesn't work in Czech, I think. 3 R's in English means reading, writing and arithmetic. It's what we do at school.
And arithmetic V doesn't. češtině se bavíme o PRV, co jsou pravidla, role a vnímavost. And the joke is that reading has an R, writing has a W, and arithmetic has an A. So it's not actually 3 R's, but it's a joke we all know in English. It doesn't work in Czech. So the core 5 features then divide into a number of smaller. You can focus those down in specific areas. Takže vlevo máme 5 hlavních featur a vpravo máme jejich specifika. You can look at broad emotional awareness. You can look at engagement techniques and approaches. Můžeme mluvit o obecném emocionálním chápání. You can use a specific psychological model if it's right for your work. Můžete používat specifický psychologický model, ale pouze pokud sedí pro vaši práci. But if it isn't, don't feel you have to. Ale pokud ne, tak ho prostě nepoužívejte. Training and support is obvious, I hope. Školení a podpora jsou snad jasné. If you have a built environment, look at how you use the built environment. Pokud už máte vystavěné prostředí, koukněte se na to, jak dané prostředí využíváte. And here we have another very nice example A zde máme of další something báječný příklad from trauma-informed care in the States. z kanonu Trauma Informed Care z amerických. A way of walking through your building and trying to see it through the eyes of somebody who has been traumatized and excluded in the past. Jde o způsob procházení danou budovou a pokusu vidět to skrze očima člověka, který má za sebou trauma. So that's 2 very useful tools that have come from the trauma-informed care world, which we want to use. To jsou 2 velmi užitečné nástroje, které my se snažíme také používat. If we go back to that psychological model, Pokud se vrátíme k danému psychologickému modelu, yeah, that's it. to je on. So trauma is a psychological model. Trauma je psychologický model. It's a very broad one. It's a very comprehensive one that allows you to look at a lot of other different široký a umožňuje nám Strength model. různými věcmi. Strength model is a psychological model. So a lot of the features that were identified in trauma-informed care, in fact, you find here. Je vidět, že mnoho featur, které byly vypracovány v rámci Trauma Informed Care, tak je lze vidět i zde. So which you find most useful, I think, is entirely up to you. Takže vlastně otázka je, co vám přijde nejužitečnější. So we talk of the built environment, we talk of the surroundings and the networks, the pathways in and out. Mluvíme o vystavěném prostoru, o cestách skrze něj. We talk of the learning of the organisation, how the organisation itself thinks about what it does. Rethinks how it works. Mluvíme také o způsobu učení dané organizace, o tom, jak se přeučuje a učí nové věci. So this can be reflective practice groups. To může být například na bázi skupin reflexe. It could be action learning groups for your middle management in a large organization. Skupin, které se učí aktivitami, jako například pro váš middle management. It could be being engaged in the sector and learning what else is happening in other parts of your world, in your town. Může to nabít povahy například vazby na celý sektor a učení se od něho. So you can learn from a training day, but you can also learn from hearing what somebody else is doing. Takže se můžete učit stejně tak ze dne školení, jako z toho, co vám kolega řekne. We have evidence generating practice in the more narrow sense of publishable evidence, but we have the main thing is what we call a culture of inquiry. Hlavní věcí je takzvaná kultura zvídavosti. That the opposite of a culture of inquiry is a culture of blame. Opakem kultury zvídavosti je kultura viny. When something goes wrong, do you first look for who to discipline, or do you say, this is an opportunity to understand what happened? Když se něco pokazí, zeptáte se jako první, kdo za to může, nebo se zeptáte, co se z toho může naučit? And the other opposite of a culture of inquiry is a culture of adherence. We do it like this. A další možný opak kultury zvídavosti může být kultura konzervatismu. Tady to děláme prostě takhle. Yeah. A culture of adherence does not learn from what happens next. Kultura konzervatismu se neučí od nových
And then we look at the rules that an organization runs, the opening hours, the eviction policies, and so on. We look at the roles that are available for staff as well as for service users. Zkoumáme role, které daná instituce nabízí svému personálu. You might have a service user committee, you might have peer workers. Může jít o terénní pracovníky či komise. Or you might have a way that somebody can help in the kitchen. Nebo jenom někoho, kdo vypomáhá v kuchyni. Because for some people, to help in the kitchen may be the best way they can find to participate, to belong, to have some self-respect back. Protože pro jisté lidi může být práce v kuchyni přesně to, co potřebují, aby znovu nabili pocit seberespektu. You can see where this is all fitting with the previous discussion. Tady je vidět, jak to vše zapadá do sebe z minulé debaty. I will be very quick here because I know I'm over my time. Yes, give me another couple of minutes. Mluvit velmi rychle, už přetahujeme. The trauma-informed care people, having started with those 4 big pictures, started developing a self-assessment process because many services wanted to know, well, how far are we doing this? Are we getting this right? Trauma-informed care, kteří přišli s těmi 4 hlavními tématy, si vytvořili formulář. So there are about 6 pages of a lot of detailed questions you can ask. Are we doing this? And you ask, do you agree? Do you mildly agree? Do you disagree that we do this? It's a familial form of survey. Je to velmi známý typ. And this allows your staff to assess your service. A to umožňuje vašemu personálu, aby ohodnotil vaše služby. But when you're looking at self-assessment, ale když se bavíme o sebevyhodnocování, you have to look at actual behavior, evidence. Je třeba se kouknout na konkrétní iterace chování. These first 4 principles 4 principy were very inspirational and aspirational. Byly velmi inspirativní a zároveň v sobě měly mnoho. But when you look at self-assessment, what they found was that you needed to look at more specific areas. Ale když se začali bavit o sebevyhodnocování, tak bylo zjevné, že je potřeba být detailnější. So the language of trauma-informed care also is evolving in the same way that PIES 1 and PIES 2. Takže jazyk trauma-informed care se zjevně také vyvíjí. Stejně jako se vyvíjí jazyk psychologicky informovaných prostředí. Now, you might find that bad because it's confusing. Možná vám to přijde jako negativum. Or you might find it good because it allows you to choose which you find useful. A nebo vám to umožní si zvolit, co vám přijde užitečné. We also have now a self-assessment process for PIES, for psychologically informed environment. It's a little broader here. Rather than having lots of details and rather than having lots of criteria, you can just write in a much more general opinion. Je to trochu širší, stačí zmínit mnohem obecnější název. And we now have an electronic version of máme this. elektronickou verzi tohoto. As well. You'll notice it's the same big themes. Všimněte si, že jde o stejné hlavní pilíře. You slide a bead. This is called an abacus because it uses the metaphor of the abacus. Říká se mu abacus. And each individual or each different organization can identify where they are from not very good, basic, evolving or quite advanced. Každá organizace se může sama sebe zhodnotit, kde jsou. If you're quite proud of what you do, you can call yourself advanced. But pokud jste hrdí na to, co děláte, můžete říct, že jste pokročilí. The beauty of this, the reason why I'm very enthusiastic about this, there's 2 reasons. Důvod, proč jsem z tohohle velmi nadšen, jsou vlastně 2. Firstly, you can have 20 individuals who each give their own assessment. Za prvé, můžete mít 20 jednotlivců, kteří každý dá vlastní vyhodnocení. Online, not even in the same room. Online nemusí být ani ve stejném pokoji. Your service users, if you have a service user group or representatives, they can give their own assessment using this. A uživatelé vašich služeb například můžou také nabídnout vlastní vyhodnocení. In a large organization, ve velké organizaci, like you have the Salvation Army here, don't you? So například armáda spásy. We have a lot of these bigger organizations in England. You can get each of your services providing a self-assessment. Každá z vašich služeb si může sama sebe vyhodnotit. So you get a sense of where the whole organization is at. Takže získáte mnohem lepší dojem z toho, and that educates headquarters. Jak se na tom má celá organizace, a to zároveň vzdělává hlavní stát. Which we must do. A to je zásadní.
In a city the size of Prague, you could have your public health department say, Ve městě, které je velké jako Praha, getting this self-assessment information from například ministerstvo zdravotnictví, from které by all of the different organizations, all using the same. Organizací, které všechny využívají stejný. So when you're wanting to look at how the whole system works in an area, Takže pokud chcete vidět, jak funguje celý systém v daném we're hoping that this will be a very powerful tool. tak doufáme, že tohle se stane velmi silným nástrojem. But the best thing with this is that this is the first screen. Že tohle je první obrazovka. Your assessment of your service. You then go. Sebevyhodnocení. You click to the next screen, and that then says, "So why do you say that?" Kliknete na další odkaz a ten se vás zeptá, no a proč to říkáte, proč to myslíte? What is the evidence you would give? Jaké jsou důkazy? How would you demonstrate to somebody else Jak byste to ukázali that you někomu think? jinému? Yeah. How would you explain to headquarters that you think that we're not very good and we need help in this Jak area? byste vedení vysvětlili, že tady nám to moc nejde a že potřebujete pomoc? So you put in your evidence. That then takes you to the next screen. Takže tam zanesete vlastní důkazy And the next screen says, další možnosti. the next screen asks, what is holding you back? A další obrazovka se vás zeptá, co vás drží zpátky? And what strengths do you have? Jaké silné stránky máte? It's a strengths model approach for organizations. Je zase o přístup, který se zaměřuje na silné stránky. So it's like a SWOT analysis. Do you know strengths, weaknesses, opportunities and threats? It's an analysis. So you can identify where your strengths are and what holds you back. And what holds you back might not be within the service. Takže můžete zhodnotit, jaké jsou vaše pozitivní stránky a to, co vás drží zpátky. A to, co vás drží zpátky, nemusí nutně mít původ ve vašich službách. In homelessness services in the UK, the failure of drug and alcohol services to engage with them is often a major problem. Selhání služeb, které pracují s lidmi bezdomova a s jejich alkoholismem a užívání drog, se přímo otiskuje na práci sociálních služeb. Mm-hmm. So if the people who are running the whole system, the city council, is hearing from every area. Takže když lidé, kteří vedou celý daný systém, řídí celý daný systém, slyší různé informace z různých sektorů, that's providing evidence to the policy makers and managers. To poskytuje důkazy pro následnou legislativu a manažerská rozhodnutí. But there's two more screens. Avšak další obrazovky. The next screen says, okay, this is where you're at. This is why you think so. This is your strengths and your weaknesses. Now what are you going to do? Třetí obrazovka se vás ptá, co tedy s tím budete dělat. You cannot escape that next screen. Based on what your weaknesses are, based on your strengths. Na základě vašich slabých stránek a vašich silných stránek. What are your priorities? And who will do that? You might say, we will designate one worker who goes out to the drug and alcohol team and talks with them about how we can improve our contact. Třeba pošleme jednoho pracovníka, který bude jednat s institucemi, které zodpovídají za alkoholismus a drogovou závislost. So the fourth screen is the action plan. To je čtvrtá obrazovka. And you can say, this will take us 3 months, so we'll review this in 3 months. A můžete třeba říct, to nám zabere 3 měsíce. Za 3 měsíce se k tomu vrátíme. So it becomes a development tool for the whole organization. Pro další development. And even that's not the final bit. A ještě tam to nekončí. The final bit is the peer review. Because this is self-assessment. This is you assessing your own service. Konečná obrazovka je takzvaný peer review. Zatím to bylo jenom sebehodnocení. We cannot, of course, force people to do this. This is a tool that you can use. Samozřejmě, že nemůžeme lidi, aby tento nástroj využívali. The ending, the completing of the process, and it goes round and round and round, of course, because you review, and then you come again. Avšak kompletace celého procesu se v podstatě točí. Maybe 3 or 4 times a year, you might assess your progress. Můžete sami sebe hodnotit. The final stage is you invite another organization. V poslední fázi pozvete další organizaci. To come and look at where you think you're at and what you're proposing to do. Aby přišli a zhodnotili to,
jak o sobě smýšlíte a co plánujete udělat. It has to be an organization you trust, Musí to být organizace, které věříte, whose opinion you respect, jejíž názoru si vážíte, but that being open to others to look at how you are developing, to learn from each other, to support each other, and also to have some other organization that says, well, je důležité. you know, you've said you're quite basic here, but actually I think you're making good progress. Někdo vám například může říct, vy si myslíte, že tady máte problémy, ale já si myslím, nebo naše organizace si myslí, že jste na nejlepší cestě k dalšímu vývoji. We are often very humble about our successes. Často se podceňujeme. Some people particularly, we're sometimes very negative about Často jsme velmi negativní. So to have this seen from the point of view of others, Takže je důležité, aby se na to koukl ještě někdo jiný. it can be scary. Může to být možná trochu You're vulnerable. strašidelné, či se člověk může otevřít kritice. But if it works, Ale pokud to funguje, it's brilliant. tak je to So you see, this is a very ambitious program. Je to velmi ambiciozní. I don't know if this is going to be something that this may be years ahead of where you're developing. When you're looking at a big change in the law in a few years' time, it might be that na velké změny v legislativě za pár let třeba. Getting this kind of overview from all your services as to where they're at and how they're developing. Mít takovýto objektivní with a new policy directive, this might be quite useful. A kouknout na to v kontextu legislativy, tak to může být velmi užitečné. This is what I've been working on a lot. The self-assessment on paper is ready, it's free, anybody can use it. Na papíře už to existuje, je to zadarmo, všichni to můžou využívat. So if you were interested in looking at your service, you could use the trauma-informed care checklist, that very, very detailed checklist. If you want to get to the detail, this is very good for that. Takže pokud máte zájem tohle využít a pokud máte zájem se zaměřit na detaily, tak tohle je velmi užitečné. If you want to lose a more open, bigger picture of how things are hanging together and what you're going to do now, získat trošku širší pohled na to, jak věci spolu souvisí. Then the pizzazz and then the electric version, the abacus, is good. So use whichever is useful for you. Použijte ten, který vám nejlíp sedí. I'm long over 10 minutes, aren't I? You're hungry? Yeah. Let's stop now. Oh, sorry, last slide. Last slide. This is the thing I forgot yesterday. Na tohle jsem zapomněl včera. Yes. Okay. I mentioned a website. All of these pizzazz papers, a lot of discussion areas, a lot of videos. I even have some cartoons. A videí, dokonce kreslených seriálů tam je. So this is the library. This is the resource pack. Tohle je naše knihovna. For the whole PIES idea, not just for the self-assessment. Pro celou psychologicky informované teorii psychologicky informovaných prostředí. Right. That's enough from me. Tak, za mě to je asi všechno.